Vítám vás u druhé epizody z mé nové série Planet Hzu a tentokrát z módu scénář. To znamená, nehrajeme klasickou franšízu, v této sérii hrajeme mod scénář. Naším úkolem v tomto scénáři pohybujeme se v přírodním parku javorových listů a momentálně máme za úkol mít minimálně 3 druhy zvířat žijících ve výběhu a přilákat minimálně 350 návštěvníků. Tady jsou naši první obyvatelé zoo, což je medvěd grizzly. A kurňa hoši, potřebuju ten výzkum. Nemáme ho náhodou hotovej, nemáme, maká se na tom, potřebuje ten výběh, potřebuju ten výzkum, abych vám mohl trošku vylepšit ty staty. No a my teda pojďme se podívat, co dál postavíme za výběh, co dál vezmeme za zvíře. Bizon, irbis, gorila, ta je tady jenom jedna, no ti krokodýly vypadají zajímavě, tady ty makaky, to zatím nechci. Grizzlák čam máme, pakuň, to mně přijde úplně ne, hele, ten vlk by taky nebyl, hele, želva, tak by jsme mohli dát tu želvu, jo čověče, želva obří, hele, tato je ze soukromé zoo, tady je, kolik oni se dožívají, želví bohuři, ta jedna má 58 let, tak kolik se dožíváte, holky, želva obrovská, to bude asi ta obří, nebo sloní, no tak teď teda bych 101 se vyznal, 119 let tady tato a 100 let tato, takže a ta je 1 plus 3, obě dvě jsou 1 plus 3, to znamená jeden samec a 3 samice. Tak pojďme dolů, tam byly někde ty želvy. Tady je jenom želva obrovská, teď nevím, jestli je to ta slonina. Jo. A je tady jedna jediná samice zabavená na celnici, tak jestli já ji nebudu muset dát do karantény, čerta starýho. Berem tady tu samici samozřejmě. A tady je nějaký samec, tento má blbý staty, tento dejme tomu, nic moc. Tento je ze soukromé zoo a má docela dobrý staty. Tak berem. OK, takže si uděláme výběh pro tady ty... Já nevím, přišel mě už ten... Hele, ten výzkum už je hotovej. Máme výzkum na medvěda hotovej, pokračujte v něm, samozřejmě dál. A my určitě těm medvědům teďka můžeme, vy tam máte žrádlo, koukám kluci, a můžeme vám tady něco dát do toho výběhu. Dáme si druh, medvěd grizzly, tak, jo toto, výborný. Takže toto ti tam dám a máš tady ještě nějakou hračku. Hele, toto. Toto. Tak doufám, že se vám teďka trošku se vám zlepšily ty staty. Ještě obohacení zvířete hračkami máš jenom 30%. To znamená, když bych ti toto zduplikoval, tak ti to ještě víc naroste, to vím. On už si s tím hraje. Hele, dívej se, jak to nosí. Tak to koukám, tyjo. To jsem nečekal, že až takhle si s tím budou hrát. Dobrá, takže my teda jdeme na ty želvy. Škoda, že nám zase prší, to z toho prdlajsu vidíte. Tady si říkám, tady mám takovej pěkný prostůrek na ty želvičky. Toto hodíme pryč. Posunem to sem. Ještě tady toto. Hodíme to tady a tady úplně se mě to tady nabízí, takhle si uděláme ten výběh. Oni moc nebudou potřebovat ty želvy. Myslím si, že ne, doufám, že ne. Tato potřebuje jaký prostor? 230, 230 obě dvě, nepotřebujou žádnou vodu. Budou potřebovat docela teplo, ale to vyřešíme. A můžem to udělat ten výběh určitě dřevěný. Já bych ho chtěl udělat tu bariéru dřevěnou. Jasný, super.
Tak, takže toto. Je, dáme si to jenom 10 metrů. Ne, 10. Tak, vyndem, je to jo. A teďka teda, aha, toto. Jo, takže toto bychom... Mhm. Ale dáme to takhle. Teďka si to dáme takzvaně neviditelně. Jasně. A tady potom naskládáme kameny. A oni nám neutečou. Tak. To máme, dáme si semka dvířka, tady si uděláme vchod a mrkneme se, kolik ten náš výběh má. 900 metrů, no to se nám tam ty želvy ztratijou, tyjo. To se nám tam ztratijou. To mohlo být klidně poloviční. Tak ještě to trošku upravím. Ještě to teda zkrátím, jasně, tady toto odeberu, odeberu, odeberu. Teďka a teď to tady začneme stavět nahoru. Tak, ukáž, upravíme ten výběh. Dřevěnej. Hop, hop. Tak. Takhle. Jo. A teďka to bude mít kolik? 724, jo, dobrý. Tu cestu spravíme, tu dáme takhle podél toho, ať to trošku vypadá. A ještě si sem hodíme ty želvy. Tak, pojďte kluci. Pane ošetřovatel, doneste nám sem tu želvu. Jedna želva. Druhá želva. Jo, udělalo se pěkný počasí, tak to je dobře. A tady zduplikujeme tady ten šutrák. Jasně. A ještě ho jednou zduplikujeme. A oni budou chtít, uvidíme, podíváme se. Ještě můžeme, zase se udělalo škaredě, nekecej. Ještě zrušíme tu cestu, protože já bych chtěl, aby ta cesta vedla podél toho výběhu. Jo. Tak, to je ono. Želvu tam máme, akorát se nám... Hele, tak to je furt teda veliká. No, hoď mě to na to. To je výborný. Tak počkáme, jestli se rozejdou. Jo, tady ta jedna už jde, tak prosím tě, vyndi z té druhé. No, to budete mít teda velký, holky. Na to, že... to ještě můžem, člověče, to ještě můžem teda upravit. Ještě bych to malinko teda zmenšil, když ta je ta možnost. Dívej se, ještě to malinko zmenším, když to jde. Nebudeme mrhat tím prostorem. Tak. Takže podíváme se. Zpráva o druzích. No, mně je jasný, že vám nevyhovuje to uspořádání to celkově. Takže nemáte pevné přístřeší, začneme trávou. Potřebujete víc trávy nízké a máte tam až moc. Jo, tady já už jsem se řekl, že to nemůžu přebarvovat. Tráve nízké víc. Tak. A hodilo by se tam víc kamení. Ne, tak tady uprostřed to kamení. Písek, hele, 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 hele. Tak, tady vám dáme toho písku. Ano, dobře. Upravit bariéru, my to samozřejmě tady chceme prosklený. Jo, to máme vyřešeno. Tak, co dál? Toto tam nechceš, jasný. Toto všecko dáme pryč. Co tam ještě nechceš? Tady ten stromek ti tam vadí a ještě tam něco nechceš. Ale ty zase jako si... Tady tyto dva stromky, no dobře.
Já když to tady vidím, tady se... No, dobrou. Tady se teda nabízel úplně jiný výběh, čověče. No dobrý, necháme to takhle, už nebudeme jako, nebudeme moc vymýšlet. Pustíme to, však oni se ty želvy trošku rozejdou. Tak, co vy byste tam ještě potřebovali? Pevné přístřeší, hele, rostlin už máš dost, no nekecej, ale já jsem ti tam chtěl... Toto to je nejhorší, když ty zvířata nepotřebují žádný moc rostliny. Takže tropický a dáme si Afriku kontinent. Afrika, tak. Jasně. Toto. Toto. Tak. A toto nechcem. Chceme, dívej se, tady nějaký květiny. Tady toto, jo. A ještě jí musíme pak udělat ten přístřešek, samozřejmě. Ten bude hodně důležitý. Tak, nemáte tam až moc těch kytek? Ne, vy toho snesete hodně, tak to je dobrý. To je dobrý a teďka teda ten přístřešek, samozřejmě. Výběh. Želva. Medvěd grizzly, ne, samozřejmě, Želva. Tak. Jo, takže pít budete z tohoto. Ne, to je na krmení. A já vám tam dám zase tu studnu. Mně to přijde jako úplně nejlepší řešení. To se tam doplňuje samo. To taky máte. Teď nějaký přístřešek. A ty, jo, tak to je veliký. To je veliký. Hele, hele, toto. Toto, když to dám sem. Tak co? Jaj. Podíváme se, jestli mě nebudou chtít utéct, jo? To je jedna věc, ne. Ale to přístřeší. To mě chceš říct, že ti nestačí. Teďka co, holky? Jako toho máte málo, toho přístřeší. Ty brďo, to teda čumím, že... Že oni chcou takovýho moc přístřeší. 56, no nekecej, tak co tady... Co tady vymýšlíte, holky? Tak dáme výběh a vy chcete... A když dám toto... Vy jste takový dvě želvy a potřebujete tam toho tolik. Možná, kdybych jim tam dal ještě... To. Ale dám to tady. To je jedna věc. Nevím, jestli vám to bude dobrý. Dám tam tady ty dva. Ty dvě podestýlky. A nic. Čověče, nic. A když dám toto. Teďka toto vám jako, toto vám vyhovuje, jo? Toto můžu vymazat. A teď mě chceš říct, že tady ty dvě malé želvy potřebují tady takový kravský přístřešek, jo? No tak to mě podrž, jo. Ale asi jo. Dobrý, tak jim to tam prostě necháme hold, tak to chcou. Nebudu se s tím nějak jako vůbec mazlit. Ještě bychom tam mohli dát nějaký ty... Šutráčky, ukáž, vymažem tu Afriku a hop, hop, hop. Potřeboval bych, aby bylo světlo. Tak, toto, já jsem si ho už udělal a dáme sem toto. Tak.
Tak, trošku vám ten přístřešek holky ještě vylepčím. Doufám, že... Tak, dáme to takovej, uděláme z toho takovej stojací šutr. Co teďka na to říkáte? Holky. Jo, dobrý. Toto máte dobrý. Takže ještě je potřeba, aby vám donesli nějaký jídlo, co se ti nelíbí na výběhu. Teplota, jasně. Vy potřebujete podstatně vyšší teplotu. Takže výběh, ohříváč. Ne, chladič ne. Takže jeden ohříváč. Druhý ohříváč, třetí ohříváč. Kolik se tam nastavuje teplota na tom ohřívači? 30, to bude ono, to vy potřebujete. Vy potřebujete toto 30. Tady ho trošku zamaskujem ten ohříváč. Tak. Tak. Pokračovat a teďka by se to mělo zlepšit. Ukaž. Výběh, teplota by se tím měla zlepšovat, holka. Jo, ty seš tam zrovna u toho ohřívače, takže nekecej. Kolik vy potřebujete té teploty? 16 a 42, 14 a 40, budete tam mít 30, takže to by vám mělo stačit. Jo, pozor, já už vím co, tady není elektřina. Ano, přesně tak, takže zařízení, vidíš, tady by se nám zrovna z druhé strany hodila transformátor. Tak. Tady ho schováme takhle za ten barák. Ježišmarja, oni tam z okna koukají na transformátor. No, nevadí. Tak, hop. Dáme si to ve čtyřech. Takže teďka by se tady měla už zvedat ta teplota. Jo, jo, už se jim to zvedá, už to funguje. Super. Já budu muset trošku změnit ten baráček, tady ještě přistavím, ať to trošku vypadá. Tady není čistota. Mě chceš říct, že toto nikdo nečistí, nebo co? Vy jste nespokojení? Čistota, fakt že ne. To znamená, potřebujeme dalšího... Máme nějaký výzkum, udělali jsme další výzkum na medvěda, špička, ale teďka bychom chtěli dělat výzkum na tu želvu obrovskou a chtěl jsem najmout nějaký ty další borce. Takže dáme ošetřovatele a ještě si dáme, najmeme si jednoho veterináře, ať můžeme dělat víc těch výzkumů. Tak, takže to máme. Můžeme samozřejmě udělat, teda uspíšit ty výzkumy. Jasný, můžeme zkoumat to i to. Tak, takže tady máme naše želvy. A jste spokojený? Skoro jo, nemáte obohacení potravou. Já jsem se možná nedodíval úplně, jestli tady něco pro ty želvy je. Není no, není. Musíme to vyzkoumat, bohužel. Necháme to takhle, ještě sem můžeme samozřejmě klasika dát donační boxík. Kdyby náhodou byli ti zákazníci spokojení s těma želvama, tak ať to můžou vyjádřit i penězma. Dáme sem tady toto. To znamená nějakou informační tabuli a budeme vám tam promítat o tomto. Tady je někde nějaký nemocný zvíře, ten medvěd. Ty bláho, teď na to koukám. Tularemie, to znamená, my budeme muset zkoumat i ty nemoce. Mhm. Jo, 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 my ty nemoce budeme muset zkoumat. A mám pocit... teďka my nemáme určitě veterinu. Že ne? Obchodní středisko, chata ošetřovatele a místnost pro zaměstnance. No, takže my budeme potřebovat něco, kde budeme moct ošetřit
toho našeho medvěda. Takže teďka ještě na konci si rychle postavíme to zařízení pro ošetřování těch medvědů. Já to posunu dopředu, ať se nám to nedělá to špatný počasí. Nevím, jestli... Jo, už se udělalo pěkně. Tak. Takže teďka si teda ještě rychle postavíme tady karanténa. Je jí malá karanténa. Ukaž, karanténa je jenom velká. Dobře. Tak. Tak je to dáme semka. A ještě... veterinární chirurgie. Ta je taky velká jenom. Tak to bude barák jak hrom, tyjo. Jo, ale je dobrý, že se to tam aspoň dostavilo. OK. Takže ještě to teda postavíme omítnutá zeď. Jakou my jsme tam měli tu barvu, no tak hele, tuto. Použít, tak. Duplikujeme to. Jo, tak tady trošku víc řádějou ty nemoci, než v tom klasickém módu teda. Musím říct, že tam jsem se tak brzo s těma nemocema nesetkal. No, trošku se tady ztrácím. Tak, hops. To si můžeme odpinknout. Jedno okno a dáme si tam dveře. Kde vidíte dveře? Já ji vůbec nevidím. Tady. Dveře. Jo, tak. Dáme střechu. Tady a ona je, to je ta vyšší. Teďka, myslím si, že to bude toto, nebude, tak to bude větší spát, tento, tak. Krytka na vrch střechy. Tak, to máme, ještě doděláme tady ty věci okolo a máme, můžeme jít začít léčit ty zvířata. Trošku to tam mám ty baráky jak kašu hrnců, no jasný, ale teďka vyloženě to děláme kvůli té záchraně toho medvěda. Takže pustíme si to a už má teda ten borec a už tam má kam běžet, dívej se. Už ten veterinář běží do té karantény. Super, no a teďka teda se můžeme jít podívat, co se tady bude dít, že? Hele, tady je ten medvěd. No a tady se určitě můžeme rozloučit s touto epizodou, doufám, že nám medvěd neumře, no myslím si, že neumře, že ho dají dohromady, kluci jsou určitě zdatní veterináři, takže máme druhý zvíře, máme 209 návštěvníků, tak já si myslím, že v té další epizodě už určitě splníme ten požadavek, nebo tu první bronzovou hvězdu, to znamená 300 návštěvníků nebo 350, člověče, teď úplně nevím, a hlavně ty tři zvířata. Dobrý, takže tady si myslím, že to můžeme ukončit. A dívej se, ten už je uzdravený a už ho nese zpátky. Tady to můžeme ukončit, děkuji za sledování. Určitě přijďte příště, budeme pokračovat, mějte se fajn a zatím čau.